si jenom člověk, co se narodí. Pika, pika! Slyšel jsi to? Co? Pika, pika! Pa. Co? No, Pikača! Vem si léky. Raději rovnou dva. To mám zas auditivní halucinace? V tom bude něco víc. Něco elementálního. A co je tohle? Tohle? To je Pikachu. Pika, pika! Jak to? Co to dělá? Pohleď si ho, neboj se. Pikachu! A co když se vyvine? Já nesnáším, když se vyvíjejí. Vždyť zřejmě stále prochází latentním obdobím vývoje. Pika, pika! Také se pofiderní, ti se ani nedotknu. Nic ti neudělá, tak dělej, šáhni na něj. Lepší bude, když ji přerazím. Cože? Pika, pika! Adonia.